Co tváří rozzáří, vánoční strom do myslí nám. Co tváří rozzáří, komu radost udělá. Co tváří rozzáří, vánoční den už se blíží nám. Co tváří rozzáří, aby nikdo nebyl sám. Hajdáli, dajdáli, snívám rád stropy a tvůj hlas. Hajdáli, dajdáli, snívám rád si kolem nás. Takže jako každoročně budeme stavět dva stromy na Reslově náměstí. Jeden a druhý u Komerční banky. Na nabídce máme několik stromečků, který však zatím nesplňují naše požadavky, takže bych rád požádal veřejnost, pokud někdo má na svém pozemku vzrostlej nejlíp smrček, nejlíp stříbrnej smrček a už je v uvozovkách přerostlej a rád by ho skácel, tak ho může nabídnout městu k tomu, aby jsme ho mohli instalovat na náměstí. Stačí, když se nám ozve buď telefonicky nebo mailem. My si tam přijedeme, podíváme se, zhodnotíme, zda vůbec technicky je možný z toho prostoru ho dostat a pokud se dohodneme, tak bychom ho rádi využili v rámci instalace na náměstí. Velikost je těžký nějak stanovovat, nicméně kolem těch 15 metrů by mohl mít. Záleží potom na tom, jak je prorostlý nebo není, i z hlediska bezpečnosti, protože k tomu si musí říct i něco statik, tak jak ho musíme zapustit hluboko a podobně. Ale kolem těch 15 metrů určitě na to náměstí před Komerční banku by stačilo něco kolem 10 metrů. Strom do myslí nám, co tváří rozzáří, komu radost udělá. Co tváří rozzáří, vánoční den už se blíží nám. Co tváří rozzáří, aby nikdo nebyl sám. Černý sapa.
milé děti, vážení spoluobčané, dnešní den slaví svátek svatá Barbora. A svatá Barbora, jak určitě všichni víte, není jenom patronem horníků, dělostřelců, ale hlavně má ráda děti. Město Chrudim, městskou radu je za mě, bych vám všem rád popřál, abyste každý z vás, který jste dneska přišli, každý z vás, který má ve svém srdci jeden velký dar, dar lásky, abyste tento dar v době vánočních svátků dokázali předat nejenom svým blízkým, ale i těm, kteří se budou pohybovat kolem vás. A Mikuláši do terénu! Já bych se chtěl zeptat ty pekelní delegace, odkud jste vlastně do Chrudimi dneska přijeli. Já jsem pozval pan starosta. My bydlíme ve sklepě, tyhle ty bílí bydlejí na půdě. Ve sklepě je hrozná zima, nemají tam kotel. A koho dneska odnesete z města? Původně jsme mysleli starostu, ale zvážili jsme ho a ještě k nám nepatří, tak ho si tady necháme chvíli. Je v rezervě, je v rezervě. Tak já teď vážně, odkud jste přijeli. Přijeli jsme z toho pole.